já jsem Petr Games.cz. Já vás vítám u dalšího videa. Dneska to je zase z miniher. Dneska to je, myslím, že Skywars. Budu vypadat takhle, protože to chci vypadat dobře, že? Vypadám jako Marvex. No to je jedno. Za chvíli to, myslím, začne, já to střihnu a až to začne, tak vás, no tak uvidíte, až budu hrát. Máme nějakého matníka, tak střih bude za 3, 2, 1. Už začínáme. A já jdu. Co se stalo? Jsme to buglo, ne? Jsme to buglo, ne? Musím se... Já se vypojím a zase budu tady. Jsem v miniře. Snad to za chvíli začne. Jsem red. To má nejmenší barva. To jsou moje skiny. Kopírajti. Si mě znají. Pardon. Utíkáme. Padáme odsud. Já už to hrál a umíral jsem dobře. Hezky to hrál. Pojď. To nejde, sakra. Musíme najít nějakou dobu, kde bude aspoň nějaké věci. Au. Já jdu sám. Tady se tak. Masíčko to beru. Tam si jsou mojí sekerku. No, snad se budu tak. Ještě jsem je. Co? Trošičku štve. Utíkáme. Tady nic není. Mě za chvíli zabilo, to jasný. A konečně. Kuřátka Burma.
To je dobrá zpráva. To je dobrá zpráva. 4, červený. Musím najít červená. Červený. No, spolužáky. Snad najdeme nějaký česky, ty. Je dobrý. A poprvé se naživu, jako všechno pravdu. Ale modrý už jsou pryč. To vyměním za takhle. A zboru. Máš hladík? Když odejdu, chceš něco k jídlu? Já vám střihnu, a až budou mých, tak já to zase zapnu. Lidičky, já jsem vám to překazal. Zkuste hádat, co se mi stalo. Napište mi to potom do komentáře, co se mi stalo, já vám to potom někdy řeknu, co se mi stalo. Jo?